Pánské mechanické hodinky Certina. Společnost Certina se stala oficiálním partnerem úspěšného norského biatlonisty Ole Einar Bjørndala. A k této příležitosti vydala limitovanou edici 2014 kusů těchto elegantních švýcarských hodinek, kdy v ocelovém pouzdře s koženým páskem, patentní sponou, ocelovým proskleným zadním víčkem, kde přes safírové sklíčko je dobře vidět mechanismus samonatahovacího švýcarského stroje a předního safírového sklíčka, kde hodinky jsou testované na vodotěsnost 100 metrů. Se nachází klasický hodinový strojek s hodinovou a minutovou ručkou, jemně doladěný červenými doplňky na centrální sekundové ručce, číslic číselníků a datového věnce, ale i nití na prošití koženého pásku. Odkaz na úspěšnost tohoto norského sportovce v biatlonu vidíme dále v 5 bodech pod okénkem datumu, které nám symbolizují 5 terčů na střelnici biatlonu.